Přeji vám hezký den a vítám vás u Kraje zblízka. Léto, dovolené, užívání si volnočasových aktivit právě v našem Olomouckém kraji. Nabídka v oblasti cestovního ruchu pro letošní sezónu je skutečně pestrá. Více se o ní dozvíte v první reportáži. Pokud kvalita práce neodpovídá požadavkům objednávky a dohodnuté ceně, je třeba se hájit. Taková slova zazněla z úst hejtmana Olomouckého kraje v souvislosti s kauzou autostráda. Olomoucký kraj představil novinky v cestovním ruchu pro nadcházející letní sezónu, co se týká oblasti Jeseníku a Střední Moravy a další aktivity na jeho rozvoj a jak do regionu přilákat turisty. Návštěvníky bude na vybraných místech také sčítat. Nabídky v cestovním ruchu pro nadcházející sezónu představil Olomoucký kraj na tiskové konferenci. Sází zejména na aktivní trávení volného času. Připravil i další projekty na jeho podporu a rozvoj. My v letošním roce lákáme návštěvníky do Olomouckého kraje na slogan Léto plné dobrodružství a navazujeme tím na hlavní komunikační téma agentury Czech Tourism, která v letošním a příštím roce láká návštěvníky do České republiky na aktivní formy turismu. Olomoucký kraj má tu výhodu, že má na svém území dvě různé lokality pro aktivní pobyt. Nejvyšší moravské hory Jeseníky, které se dají zažít i s patřičnou dávkou adrenalinu, a rovinatou Hanou a Střední Moravu s historickými památkami, ideální pro poznávací turistiku. V Jeseníkách určitě horská kola, bike parky v Koutech, areál Kraličák, meka vlastně horských kol v Rychlebských stezkách, pěší turistika, přechod hřebenové trasy Jeseníku. A když bych se potom přesunul na Střední Moravu, tak tam jsou to ty pohodovější cyklotrasy, určitě cyklostezka Bečva, Moravská stezka. A k létu patří voda, takže určitě i akvaparky, koupaliště, ale například také vodácká stezka Morava, která vlastně nabízí splutí řeky Moravy z Postřelmova do Olomouce. V dnešní době už s plnou infrastrukturou v podobě kempů a půjčoven. O propagaci a rozvoj cestovního ruchu se stará Centrála cestovního ruchu Olomouckého kraje, Jeseníky Sdružení cestovního ruchu a Střední Morava Sdružení cestovního ruchu. V regionu také funguje na 50 informačních center, na které finančně přispívá i Olomoucké hejtmanství. Tam se podařilo navýšit dotační titul na dvojnásobek, na 1,2 milionu korun a tím vlastně uspokojit informační centra po celém Olomouckém kraji. Dá se říct, že díky tomu vznikají například nové informační materiály, mohou otevřít informační centra po celý víkend a tak podobně, být takto návštěvníkům vstříc. Nezbytnou podmínkou ekonomiky cestovního ruchu je odpovídající infrastruktura, vybavení a zázemí cílů, kam návštěvníci směřují. V tomto případě kraj letos rozdělil přes 8 milionů korun dotací na 18 různých projektů. Snažili jsme se podpořit hlavně jako vznik nových turistických míst, protože chceme bojovat proti overturismu a chceme, aby ten Olomoucký kraj turisté navštěvovali na různých místech a vlastně utráceli peníze, kde se dá. Na kauzu autostráda, při které byly šizeny stavební zakázky při opravách silnic v Olomouckém kraji, došlo v Litovli na Soburkách. Zástupce stavební firmy, která v kauze figuruje, tam nabídl hejtmanovi ruku ke smíru. Ten ale trvá na splnění smluvních závazků a řešení formou reklamace. Otevření opravené krajské silnice v Litovli na Soburkách mělo nečekanou dohru. Zástupce společnosti POR, která stavbu realizovala, přitom nabídl Olomouckému kraji ruku ke smíru, co se týká další spolupráce. Firma totiž figuruje v kauze autostráda, při které dříve docházelo k šizení krajských silničních zakázek. Nastoupil jsem 1.6. v roce 2023, kdy jsem neměl ani nejmenší tušení, jak za půl roku, jakým způsobem bude rezonovat kauza autostráda, jak odbornou veřejností, médií. Musíme říct, že my jako firma POR jsme v této kauze vedení jako strana poškozená. Poškozená jednáním našich bývalých zaměstnanců, s kterými jsme se rozloučili. Tohleto téma jsem
jako principiálně nepatřilo, protože to je prostě mimo tady tuhletu stavbu. Cítím, že firma POR vlastně je nějakým způsobem v neklidu, z mého pohledu i v oprávněném neklidu. A my jako zákazník samozřejmě v rámci této velmi tíživé kauzy jsme si dělali analýzy všech těch podezřelých staveb, které nám ukázaly, že opravdu ty stavby v pořádku nejsou. V kauze autostráda obvinila policie 13 lidí, včetně bývalého radního Olomouckého kraje Michala Záchy. Organizovaná zločinecká skupina se měla obohacovat tím, že při opravách krajských silnic nedodržovala předepsané technologické postupy. Já tvrdím jednu věc, že každá stavba je samozřejmě složitá, vždycky nikdy nevíte, jak co se vám objeví. De facto já jsem samozřejmě nastoupil na tuto pozici proto, abych normalizoval vztahy s krajem a prakticky s investory napříč tím spektrem. Takže o to já se snažím. Já se snažím, abychom se za svoji práci nemuseli stydět. Olomoucký kraj zjistil závady u 5 stavebních akcí, třeba ve Slatinkách na Prostějovsku, v Litovli nebo na Libavé, s tím, že nekvalitní práce bude u dodavatelů reklamovat. Tady nejde o to, kdo je v rámci vyšetřování, které je daleko spletitější, složitější a hloubkovější, strana poškozená a strana škodící. Tady máme jiný vztah. My, kraj jako zákazník a dodavatel, zhotovitel, jako firma, která nám musí zabezpečit kvalitu. Pokud ta kvalita není tak, jak byla objednána a zaplacená, tak my jako zákazník se budeme hájit a já jako hejtman budu hájit zájem kraje.